Přáli jsme si založit školu, která vzdělává a inspiruje k pomoci druhým. Školu jako místo, kde se předávají křesťanské hodnoty a kde se ke každému žákovi přistupuje individuálně. Od založení základní školy Cesta je to již více jak 10 let a první z našich absolventů studují na univerzitách. Vnímáme však, že s rostoucím zájmem roste i naše zodpovědnost poskytovat žákům nejlepší možné vzdělání. A proto chceme vybudovat nové moderní zázemí, včetně nových učeben. Proto právě na tomto místě postavíme novou budovu. Díky 40 milionům od Evropské unie máme už ten největší krok za sebou. Nyní scháníme už jen těch 19 milionů. Pojďte se na tom s námi podílet i vy. Každý příspěvek má smysl. Více informací najdete na stránkách www.stavimecestu.cz. Děkujeme za podporu.